prehľad domácich a svetových udalostí, v ktorých pôjdeme na podstatu veci. V diskusnej relácii Politické rozhovory s Romanom Michelkom. Spolu preberieme, okomentujeme, či zanalyzujeme spoločenský vývoj v Čechách, na Slovensku, ale aj vo svete. Otvorene, bez cenzúry, bez falošných pravidiel politickej korektnosti, o tých, ktorí nám vládnu, aké sú motívy ich konania. Budeme hovoriť aj o zákulisných politických hrách, ekonomických či oligarchických štruktúrach, o oficiálnych, ale aj diskrétnych elitách. Vážené a milé poslucháčky a poslucháči, reláciu, ktorú práve teraz počúvate v premiére, bola vopred nahraná na záznam z dôvodu pracovných a služobných povinností hosti relácie alebo moderátora. Z tohoto dôvodu nebude možné klásť telefonické a e-mailové otázky v reálnom čase, tak aby bolo možné na ne zodpovedať. Pokiaľ túto reláciu počúvate v premiére zo záznamu alebo z archívu Slobodného vysielača, tak môžete pre svoje postoje a názory využiť známu e-mailovú adresu studio.bb.ju@gmail.com. Poprosím vás, aby ste v úvode e-mailu napísali, o akú reláciu sa jedná, kedy bola odvysielaná, na ktorú písomne reagujete. Moderátor tieto vaše zaslané otázky a reakcie na reláciu následne prepošle hosťom relácie. Potom už bude záležať len na nich, ako budú na vaše otázky reagovať. Vopred vám ďakujem za pochopenie a ústretovosť. Prajem vám príjemné prežitie nasledujúcich chvíľ s vašim internetovým rádiom Slobodný vysielač, ktorý je financovaný z vašich dobrovoľných darov. Počúvate Slobodný vysielač. Rádio, ktoré vás spája. Vážené a milé poslucháčky a poslucháči, od mikrofónu vás zdraví Miroslav Hazucha, ktorý vás bude sprevádzať reláciou Politické rozhovory s Romanom Michelkom a jeho hostiami. V dnešnej relácii sa vám predstaví pani docentka Ilona Švihlíková, ktorú máme česť prvýkrát spolu s kolegom Romanom Michelkom privítať v Slobodnom vysielači. Takže rovno jej dáme slovo. Pripomeniem ešte tému dnešnej relácie je pokračovanie predstavovania jednotlivých hostí, ktorí sú spoluautormi zborníkovej práce Zvrchovanosť ľava a správa. Pani docentka Švihlíková sa vo svojom zborníkovom príspevku zaoberá základnou otázkou, ako obnoviť ekonomickú suverenitu a demokratickú legitimitu štátu. Takže, pani docentka, dobre by bolo, keby ste v úvode povedali pár slov o sebe. To najdôležitejšie, čo považujete, vzhľadom k tomu, že ste tu teraz prvýkrát. Nech sa páči. Dobrý deň, ja především moc děkuji za pozvání. A pár slov ke mně, tak já jsem ekonomka, dlouhodobě se věnuji tématům hospodářské politiky globalizace, která mě vlastně přivedla k velké podpoře lokální ekonomiky. No a jsem také autorkou knihy Jak jsme se stali kolonií, která poměrně silně rezonovala. Je to téma, které se v diskuzích často objevuje a vím, že se také objevuje na Slovensku. No a vlastně ta kniha, kterou jste zmínil, je tak nějak pokračováním té mé odborné práce, která se věnuje tomu, co by mohl a měl dělat stát v éře globalizace, jak se mění ta světová ekonomika a co si s tím počít z pozice nějaké menší, případně středně velké ekonomiky. Dobré, Roman, nech se páči. Som veľmi rád, že pani Švihlíková prijala pozvanie, pretože patrí medzi najznámejších autorov tejto knihy, je veľmi známa v mediálnom prostredí Českej republiky, ale aj v alternatívnych médiách ako kritička neoliberálneho konceptu a súčasnej formy globalizácie. Jej názory sú vysoko fundované a
ide proti mainstreamu, takže veľmi dobre sa hodí do na prostredia, slobodného prostredia, slobodného vysielača. No a dneska by sme si mali prejsť jej pohľad na suverenitu z hľadiska ekonomického. Samozrejme som si preštudoval, tak ako všetky ostatné, aj jej kapitolu a je tam veľmi dobrý taký aktualizačný rozmer v tom zmysle, že COVID nám ukázal, že ten typ globalizácie, kde sú jeho slabé stránky, že fungovanie pri absolútnom znižovaní nákladov formou just in time, kde sa ešte aj skladové zásoby riešia a všetko je urobené na akože delokalizácia, to znamená, že tie výroby sa presúvali do nízkonákladových oblastí a dneska máme jasné dôsledky tohto, že máme kvanta aut, ktorým chýbajú čipy, pretože nie je možné nejakým spôsobom ich dopraviť. A ako je strašne krehká takáto situácia, popísala tam tie veci, že kontajnerová doprava spôsobila, že vlastne ten prevoz tých materiálov alebo dodávok bol v pohode, ale jedna vzpriečená loď v Suezskom prieplave spôsobí akože skoro až globálne dôsledky a dopady. Takže poprosím vás, povedzte, ako vy vnímate k rizika alebo slabosti tohto modelu globalizácie, ktorý bol tu na posledných 30 rokov budovaných a aké sú teda alternatívy voči tomu, čo tu ako keby fungovalo, ale ukazuje sa, že bol to veľmi krehký koncept. Je to tak, přesně, jak jste popsal. My o té globalizaci hovoříme od nějakých 80. let minulého století ve smyslu propojování ekonomické, finanční a technologické sféry. A velmi dlouho byla globalizace přijímána jako proces jednak určitý jako fatalistický, to znamená něco, co prostě musí být a není možné se tomu nějak vzpírat nebo odolávat. A zároveň jako proces, který má přínos minimálně pro většinu populace. My jsme ovšem viděli v těch posledních 10 letech ještě před pandemií, že ta rizika spojená s globalizací se zvyšují a bylo čím dál patrnější, že zejména v těch vyspělejších zemích globalizace zásadním způsobem narušuje trh práce a také právě tu ekonomickou suverenitu, která je konec konců jedním z hlavních témat té zmiňované knihy. V globalizaci dominují nadnárodní korporace, které buď pomocí svých dceřiných firem, anebo v rámci té sítě řetězců, kdy nemusí ty firmy nutně vlastnit, ale prostě je mají jako subdodavatele, vlastně vytváří velmi dlouhé komplexní výrobní řetězce a výroba jednoho statku se tím pádem může táhnout přes několik kontinentů. Je logické, že pro takovýhle ty výroby a dělby práce potřebuje nutně samozřejmě technologie, které vám vůbec umožní sledovat a kontrolovat ten výrobní proces a zároveň také levnou dopravu. A tady vynález kontejnerové přepravy byl skutečně revoluční, protože nesmírně zlevnil přepravu statků na dlouhé vzdálenosti. Já si pamatuju, jak jsem ještě četla bývalého šéfa Světové obchodní organizace Pascala Lamyho, který udával takový velmi názorný příklad, když říkal, že pokud se nějaké zboží z vnitrozemí Francie poveze kamionem do Marseille, tak ta částka za tuhle dopravu bude dražší, než když to zboží poputuje přes kontejnerovou přepravu z Marseille do Šanghaje. A to si myslím, že velmi přesně vyjadřovalo ten charakter globalizace. Globalizace dostala několik zásadních úderů v těch posledních zhruba 10-15 letech. Jedním byla samozřejmě otázka velké recese, to znamená, ukázalo se, že ty finanční poruchy se v rámci toho systému šíří velmi rychle a viděli jsme, že vlastně problém, který by jinak byl
typicky spjatý s americkým trhem, tedy vývoj na trhu nemovitostí se rozšířil dál, zejména do těch vyspělejších zemí, které byly užeji z USA spjaty. A vlastně v tom období už po téhleté recesi vidíme, že se něco zásadního děje v té světové ekonomice. A ta globalizace vlastně dosáhla svého vrcholu. My na to máme řadu indikátorů, já bych zmínila aspoň jeden. V těch letech, v těch dekádách předcházející tomu roku 2008-2009 bylo patrné, že mezinárodní obchod objemově rostl dvakrát až třikrát rychleji než světové HDP. Což vám prostě říká, že čím dál víc zboží prochází mezinárodní směnou, že čím dál víc zboží je určeno pro zahraniční trhy. A tenhle ten vzorec se potom v roce 2010 kazí, prostě mizí a už se vlastně nikdy neobnoví. No a než jsme mohli vlastně tohle nějakým způsobem podstatně prozkoumat, tak přichází samozřejmě pandemie, která velmi dobře ukázala ta obrovská rizika, která jsou s globalizací spjatá. A to zejména rychlé šíření šoků, včetně samozřejmě pandemie, patří k tomu i ta závislost na vzdálených trzích a samozřejmě z toho plynoucí zranitelnost. Vzpomeňme si, kolik evropských zemí v té první fázi nebylo schopno si zajistit ani základní zdravotní materiál a museli čekat na dodávky z Číny, která v těch posledních 30-40 letech neskutečným způsobem modernizovala svoji ekonomiku a hlavně se stala skutečně obrovskou velmocí v rámci průmyslových kapacit. Pokud hovoříme o zpracovatelském průmyslu, tak v Číně najdeme zhruba třetinu světových kapacit, což je skutečně velmi významná role. Zkrátka, řada zemí najednou začala zjišťovat, že globalizace má i svá rizika, respektive své nevýhody a s určitým, řekněme, geopolitickým napětím, které tady bohužel v tom posledním roce velmi silně stouplo, je patrné, že ta hlavní sláva globalizace je zřejmě za námi a že se rozvíjejí jiné úvahy, zkrátka jinak uspořádat tu dělbu práce, to znamená, co se kde vyrábí, jaká je v té zemi přidaná hodnota, kdo ji ovládá, tu přidanou hodnotu, jestli je snadné tu výrobu nahradit, přesunout a podobně. Tohle je hrozně důležité, protože vlastně to, co se vyrábí v té zemi, určuje, jaká ta přidaná hodnota bude, od toho se zase odvíjí úroveň mest a to je pro většinu lidí hlavní zdroj jejich kupní síly. To znamená, když se bavíme o životním standardu, tak se právě bavíme o tom, jakým způsobem ta země funguje, jak je začleněná do té mezinárodní dělby práce. Když se podíváme na ty úvahy, jak dál, tak na rovinu oni budou samozřejmě velmi silně ovlivňováni tím, co se děje v rámci mezinárodních vztahů. To je dnes jeden z klíčových faktorů, který přispívá k tomu, že ta globalizace významně oslabuje. To znamená, že tady vidíme nástiny nějakého blokového uspořádání světa. Vidíme obrovské rozšíření sankcí, které samozřejmě přerušují obchodní vztahy, ať už se to týká obchodu zbožím nebo finančních toků. To všechno samozřejmě globalizaci oslabuje. Ale jsou tu i další trendy, které taky mají ten vliv, přesně jak tady zaznělo, k tomu, že se vlastně bude měnit to, jakým způsobem vyrábíme, co kde vyrábíme, kdo je do toho zapojen a kdo ten proces kontroluje. Já bych tady zmínila jenom pár trendů. Jedním z nich je ten takzvaný reshoring. To je poměrně nový pojem a vlastně souvisí spíš s rozvojem technologií, než nutně přímo s pandemií. Znamená to, že některé výroby je možné dnes již natolik automatizovat, že levnější pracovní síla, která byla často tím hlavním motivačním faktorem, proč nějaké výroby přenést, zejména do té oblasti východní, jihovýchodní a jižní Asie, tak vlastně přestává dávat smysl. To znamená, reshoring se týká toho, že ta
výroba se přesune zpět do té mateřské země. Ne nutně tedy, bohužel, že by to vytvořilo nějak velký množství pracovních míst, ale spíše je tam právě ta vazba na tu automatizaci. To je jeden z těch trendů, který, řekněme, můžeme už pozorovat několik let, byť zatím není nějak masivní. Možná bych ještě zmínila, že o reshoring velmi silně usiloval bývalý americký prezident Trump, který se snažil všemožně motivovat americké firmy třeba, aby odešly z čínského trhu a vrátili se zpět do Spojených států. Pandemie vytvořila i další významnou lekci právě ohledně těch dlouhých řetězců, kde se vlastně ukazuje, že problém v jednom místě, ať už se to týkalo těch zmiňovaných čipů nebo dopravy a podobně, může ohrozit fungování celého toho řetězce. Zkrátka dobře, že globalizace je do dobrého počasí, když všechno dobře funguje, jakmile se objeví problém, tak je to trošku jako domino. Jedna kostička schodí všechny ostatní. Takže těm dalším trendům do budoucna bezesporu patří regionalizace, co znamená spíše výroba v určitém regionu, méně už mezi kontinenty s nějakou další přepravou. Tady můžeme zmínit třeba země ASEAN, země jihovýchodní Asie, které velmi intenzivně kooperují mezi sebou. Bavíme se o Malajzii, Indonésii, Tajsku a podobně. A kdy ta výroba má tedy tento regionální charakter, to znamená pořád je tam nějaká dělba práce, ale přece jenom prostě nemá už úplně tu globální dimenzi a možná i ta rizika tím pádem jsou trošku menší. A třetí trend, který bych ráda zmínila, který je, bych tak řekla, mému srdci nejbližší, je lokalizace. To znamená lokální výroba. Samozřejmě dominantní technologií u lokální výroby je 3D tisk, ale řekněme, že ta lokální výroba, to znamená výroba a spotřeba v daném místě, která více zohledňuje ty preference toho daného místa, nemá tu masovou homogenitu v rámci 100 milionů kusů určitého statku. Je to samozřejmě velká šance pro rozvoj v těch individuálních zemích a já si myslím, že je tam docela významná je ta ekologická dimenze, protože v tu chvíli vám prostě odpadá to, že vaše zboží cestuje kontejnery několikrát po celé zeměkouli. Ale vidíme prozatím, řekněme, první kroky v těchto trendech. Globalizace není něco, co zmizí ze dne na den. Ten proces se rozvíjel dekády, ale přece jenom si myslím, že je vysoce pravděpodobné, že se u něho dočkáme v těch následujících letech velmi dramatických změn. No, pre mňa je veľmi zaujímavé, teda keď si hovoríme o týchto reshoringu a podobne, ako sa to začína prejavovať. Hovorí sa, že naozaj tá zraniteľnosť niektorých teda produkčných oblastí je obrovský problém a zrejme sa hovorí, že tuším už niektoré z výrobkov Apple sa vracajú ako výrobne do Spojených štátov. Na druhej strane kvôli ťažkým lockdownom sa tuším výroba iPhoneov presúva alebo čiastočne presúva z Číny do Indie, čo je vlastne len iný typ delokalizácie, možno ešte nižšia nákladová oblasť. Vy tam ste písali aj o tom, že nafta vlastne viedla, samozrejme je to kontroverzná zóna voľného obchodu s extrémne nerovnovážne vyvinutými ekonomikami. Spojené štáty a Kanada majú úplne inú ekonomickú úroveň ako Mexiko. A tam ma tak napadla jedna vec, že buď to teda fatálne zlyhalo celý ten koncept, alebo to viedlo k opačným výsledkom, lebo nafta mala v podstate dať pracovné príležitosti nízkonákladovej pracovnej sile v Mexiku a tým pádom ju mala udržať tam, lebo mala sa vyriešiť nezamestnanosť a podobne. Vy ste tam naopak písali, že to viedlo ešte k väčším vlnám tlaku na migráciu a podobne, čiže akože tá prosperita sa nedostala do toho Mexika, ale naopak ako keby išla ďalej, ale samozrejme malo to za následky likvidáciu Detroitu a prenos výroby aut z povedzme Detroitu do Mexika.
Ako vyhodnotíte tie Trumpové pokusy vyriešiť problém toho hrdzavého pásu, tých priemyselných výrob, ktoré boli kvôli nákladom dané preč? Podarilo sa mu niečo? Je to vôbec reálny koncept, ako znova industrializovať svet, vyspelý svet, ktorý sa deindustrializoval preto, lebo bol vysoko nákladový a jednoducho vlastníci, korporácie, akcionári, správcovia fondov riešili jedinú vec, nákladové položky a to, čo potom tam ti tiež hovoríte, že závody kudnu sa stali takým nedobrým športom, ktorý vlastne praktikovali všetky vlády snažhe dostať k sebe investorov. Ako vlastne z hľadiska tohto volebného obdobia tento experiment alebo koncept skončil? Je toto vôbec reálna alternatíva? Dá sa vrátiť spätný chod? Alebo to bude niečo také hybridné, že čiastočne áno a čiastočne to bude inak? Já jsem ráda, že jste zmínil tu severoamerickou zónu volného obchodu, protože to vlastně byla první dohoda, ve které byly země velmi vyspělé, Kanada, Spojené státy a země, řekněme, méně rozvinutá, Mexiko. A v té dohodě nebyl žádný mechanismus, který by Mexiku tu jeho zaostalejší pozici jakkoliv kompenzoval. Což je typické pro tu neoliberální éru a nepřekvapí, že právě ta dohoda o NAFTA se uzavírala jaksi v tom vrcholném období neoliberální globalizace v roce 1994. Je pravda, že ta velká asymetrie měla určitě svůj vliv na pokles průmyslové kapacity Spojených států, která ale probíhala už další dobu. Nevím, jestli teď jsem schopná říct, do jaké míry hrálo větší roli Mexiko, nebo to byla Čína, případně další asijské země. Ale je pravda, že právě Spojené státy a také Velká Británie si skutečně prošly velmi masivní deindustrializací a vsadili na ekonomiku, která podle mého názoru nemůže být dlouhodobě úspěšná, protože trhá tu společnost na kusy. Na jednu stranu velmi službový sektor, který je spjat s velmi nízkými mzdami, to jsou ti slavní obraceči hamburgerů, a na druhé straně, řekněme, nabujelý finanční sektor, včetně pojišťovnictví a právě toho trhu nemovitostí, který je velmi silně náchylný k bublinám a k dalším krizovým jevům, což se konec konců ve Spojených státech také potvrdilo. Ona ta průmyslová páteř je hrozně důležitá pro tu ekonomiku, jak se ukazuje. Ono se nám to táhne celými dějinami, že skutečně ten průmyslový sektor je zásadní. Tam se vytváří taková ta základní mzda. Jo, to znamená ta páteř skutečně, která tu ekonomiku drží pohromadě. Je to průmysl, na který jsou navázány ty služby, ty nevisí někde ve vzduchoprázdnu. A stejně tak nové technologie, inovace, i to je spjato s průmyslem. Když se dnes podíváte na argumentaci třeba německého zástupce obchodní komory v Číně, tak vám prostě řekne, no my nechceme z toho trhu odejít. To není jenom proto, že v Číně se hodně vyrábí, ale tam se i inovuje. A proč se tam inovuje? Protože se tam vyrábí. To znamená, tohle je potřeba skutečně vnímat ve všech souvislostech. Řekněme, že Trump byl bezesporu prezidentem, který si tohle uvědomoval. To znamená, on dokázal poměrně velmi výstižně popsat některé dlouhodobé problémy té americké ekonomiky, včetně té deindustrializace a vlastně včetně té schopnosti být špičkovou zemí v průmyslových kategoriích širších, ne, že by vůbec nebyly Spojené státy, ale přece jenom ta báze nebyla asi tak široká, jak by odpovídalo jejím mocenským ambicím a samozřejmě vnímal také to, že nutně se změnila ta struktura té pracovní síly. No on je velký rozdíl, jestli prostě
prostě pracujete v automobilce, máte, co já vím, $50 za hodinu, máte sociální zajištění, jste třeba odborově organizován. A potom je druhá věc, jestli prostě pracujete u McDonald's nebo ve Walmartu, berete $8 za hodinu, nemáte žádné sociální zajištění, nic. A pokud byste se to odborově organizovat, tak vás vyhodí. Prostě ta ekonomika funguje úplně jinak. Jo, ta průmyslová páteř je skutečně i z toho hlediska nějaké sociální stability té společnosti hrozně, hrozně důležitá. No, Trump to šel vlastně tak, že se snažil přimět firmy, včetně té jeho poměrně intenzivní antičínské politiky, aby se vrátili do Spojených států. Ono, víte, ono nejde úplně otočit kolem času zpět, přesně jak jste uváděl, jo. Ono, nemůžeme se prostě vrátit jako do roku 1973, no, to byla zrovna ropná krize, ale prostě vrátit se zpátky, kdy Spojené státy ještě měly ty průmyslové kapacity. Tady je skutečně spíš potřeba jako se zamyslet nad tím, jak jednak ten průmysl posílit, ale zároveň prostě s tím, že není možné jen tak smazat 40 let vývoje. Jedna z možností je samozřejmě ta automatizace, která, jak říkám, nebude mít ten dopad na masovou zaměstnanost, ale může povzbudit inovativní schopnosti té ekonomiky a taky samozřejmě nutnost spoustu věcí dovážet. Že? Spojené státy jsou největším importérem světa a zase proč to zboží importují? No to není vždycky, že by se to neuměli vyrobit sami, ale prostě protože je levné, že to zboží. A proč ho dováží, že je levné? No protože jak tam klesly významně stagnují dlouhodobě, respektive reálně klesají mzdy, no tak vlastně to ten dovoz toho levného zboží z Číny, z Indie, z dalších zemí, tak vlastně kompenzuje ten propad té kupní síly. Jo? To je prostě model, na který se najelo, je potřeba to zase řešit systémově. Já tam vidím několik tendencí, které by mohly být pro Spojené státy pozitivní. Mě osobně velmi zaujala spolupráce škol amerických s místními farmáři. To je možná příklad, který jako není průmyslový, ale který dobře ukazuje na ten potenciál té lokální ekonomiky. Myslím, že to je jako úvaha, která by šla správným směrem. Co se týče průmyslu, tak si nemyslím, že jako je ideální nějak blokovat Čínu a snažit se jí omezit do polovodiče a tak dále. Jediné, čemu to povede, a před čím varoval i šéf Asociace amerických výrobců polovodičů, je, že prostě Čína si tu výrobu zařídí sama. Asi jí to bude nějakou dobu trvat, ale bezesporu na to má technologický potenciál, takže se jí to nakonec bezesporu podaří. To znamená, tahle politika ze strany USA je spíše kontraproduktivní. Nepřinese jim asi to, co budou chtít. Já si myslím, že Spojené státy potřebují hodně investovat do infrastruktury, která v jejich případě je v řadě ohledů v katastrofálním stavu. Koneckonců i o tom Trump hovořil, ale nebyl schopen ty věci prosadit a následně realizovat. No a aktuálně Joe Biden klade velké naděje, nebo minimálně to deklaruje, řekněme, do těch investic, do obnovitelných energií. Tam směřuje samozřejmě obrovský dotační balík, který by měl posloužit, řekněme, této speciální průmyslové restrukturalizaci. Ona jedna věc je samozřejmě schválit si na to ty peníze, ale druhá věc je to realizovat. Jo. A tady se ukazuje, že přece jenom Spojené státy bezesporu nemají problém ty finance na to dát, ale ta realizace v tomhle ohledu nebyla, rozhodně u Trumpa nebyla přesvědčivá a jestli tak bude u Bidena, mám spíše skeptický pohled na to. Ale to neznamená, že by si to jaksi neuvědomovali a myslím, že jsou si asi vědomi i toho, že prostě nemůžou se vrátit o 40 let zpátky, že to bude prostě jiný průmysl, ale že ten význam tohodle sektoru pro tu ekonomiku a pro tu sociální stabilizaci společnosti je naprosto klíčový, snad si to aspoň někteří z nich uvědomují. Tu je ešte jedna veľmi dôležitá otázka. Spojené štáty tak dovolili vyrábať Číne veľkú časť vojenských komponentov, ktoré používajú či už v raketovom priemysle a tie v podstate vyrábali sa aj v Rusku. A takisto, čo ešte horšie, tak do
lietadiel, tak veľké množstvo komponentov vyrábala Čína. Čiže Američania zistili, že napríklad tie F-16 nevedia poskladať bez toho, aby im tie diely, ktoré sú vyrábané v Číne, prišli. A tým pádom možno, že aj toto bolo jedno z takých dôležitých kritérií alebo okolností, ktoré prinútili Spojené štáty, aby začali sťahovať domov tú výrobu, ktorá bola premiestnená do tých krajín, ktoré mali lacnú pracovnú silu a samozrejme surovinovú základňu. Ako vy sa dívate napríklad na tento problém? Víte, stojí tady proti sobě vlastně několik principů, které se nám teďkon budou být v těch následujících letech a já si myslím, že ten trend nebude úplně jednoznačný. Myslím si, že v různých sektorech to bude různé a stejně tak bych řekla, že bude hodně záležet na tom, které země budou vzájemně kooperovat. A to zejména vzhledem k tomu blokovému uspořádání, které se nám tady bohužel dost intenzivně rýsuje. Na jedné straně u té globalizace, že, co tam jako máte hlavní princip? Hlavní máte efektivitu. Jo, to znamená, je tam samozřejmě tendence na rychlé dosažení zisku, ale efektivita. To znamená, já tu svoji výrobu, mám na to technologické možnosti, mám na to dopravu a všechno ostatní, co potřebuju, či nějaké liberální politiky, která umožňuje přesouvat kapitál, tak zkrátka přesunu tu výrobu tam, kde je to pro mě nejvhodnější, ať už je to otázka nízkých daní, levné práce, často dětské práce, nebo neexistence sociálního zákonodárství, neexistence ekologického zákonodárství a podobně. Jo, a tady už víme, že velmi silně v tomto závodě ke dnu zabodovaly asijské země, a to zejména teda z důvodu té levné pracovní síly a všech těch ostatních okolností s tím souvisejících. Zase, kdybychom se dívali na daňové ráje, to by zase byly jiné ekonomiky. A tohle tedy je ten princip té efektivity. A teď nám právě ta pandemie a konec konců i ten vývoj předtím ukázal, že ono to jako má své následky, včetně toho, že některé země to skutečně intenzivně přehnaly a zbavili se té průmyslové páteře a tím pádem ohrozili významně svoji sociální stabilitu a v jiných zemích jenom, teď musím v úvozovkách, jenom se prostě zvýšila nerovnost, je tam, řekněme, horší vývoj na trhu práce a podobně. A proti tomu tomuhle stojí dva jiné principy, které teď jaksi budou spolu svádět tu bitvu. Ten jeden, který jste avizoval u toho příkladu vojenského průmyslového komplexu, je otázka strategické autonomie. To znamená stanovení si toho, které statky, případně sektory, jsou pro mě klíčové a já nechci, aby tam nějaká cizí firma měla vliv a buď to definují, že cizí firma třeba z určitých zemí, jo, anebo teda úplně, prostě nepřipouštím ani třeba kanadskou v případě Spojených států, prostě chci, aby to byla výroba, která bude plně pod kontrolou té dané země a případně, aby tam třeba i stát měl nějaký regulativní hlas, to samozřejmě také. Také může být. To znamená, ta otázka strategické autonomie je velmi důležitá a objevuje se čím dál častěji, ale zase otázka prostě s tím definovat ty sektory a jakým způsobem to zařídit. A potom je další princip, který nutně nemusí být spojen se strategickou autonomií, a ta otázka odolnosti. No, to znamená, na jedné straně je globalizace s efektivitou a na druhé straně je lokální ekonomika se svou odolností. Ona nemusí být tak efektivní v tom smyslu neustálého snižování nákladů, ale je odolná. To znamená, víme velmi dobře, že to, co je lokálně vyráběno, lokálně spotřebováváno, nebo recyklováno a podobně, prostě vykazuje poměrně dost velkou míru odolnosti. Takzvaně to drží. A to jsou i ty lokální struktury, což mohou být jako místní firmy, družstva a tak dále. To znamená, že mají tendenci vydržet i nějaké jako poměrně velké šoky, které by se případně v té světové ekonomice objevily. A tyhle ty principy se budou tak nějak, řekla bych, v těch následujících letech prolínat a budou se v různých zemích nastavovat prostě nové modely toho fungování. Jestli se Spojeným státům podaří zvýšit svoji strategickou autonomii, těžko říct, protože ty pokusy, jak říkám, byly, prozatím nebyly úplně úspěšné. Ono je taky potřeba vzít v úvahu to, že ta americká
společnost je rozdělená neskutečným způsobem. My často hovoříme o tom, že na Slovensku, i u nás a jinde je společnost rozdělená nebo rozpolcená, ale myslím si, že ve Spojených státech je to skutečně ještě mnohem, mnohem dál a že ta situace by se mohla případně i poměrně významně vyhrotit, což samozřejmě není pak kombinovatelné s nějakou modernizační průmyslovou strategií. Pani docentka, vy v tej vašej zborníkovej časti tak operujete s starogréckym pojmom autarkia alebo autarkeia v pôvodnom slova zmysle. V podstate tam sa jedná o niečo také, ako je samobytnosť, sebestačnosť obce a polis toho mestského štátu. Ako je vlastne možné tento termín, ktorý poznali aj starí Rímania, tí ho v latinčine nazývali autosufficiencia, čiže ako je vlastne možné dosiahnuť v dnešnej dobe globalizácie alebo minimálne kooperácie na medzinárodnej úrovni tú autarkiu, ktorá by v podstate zabezpečovala tú sebestačnosť minimálne či už regiónu alebo štátu? Tak jenom na vysvětlení. Ona, jedna věc je soběstačnost, druhá věc je autarkie. Autarkie je vlastně uzavřená ekonomika. To znamená, to je ekonomika, nebo to může být i region třeba, který si prostě říká, my nechceme nic vyvážet, nechceme nic dovážet, chceme se spolehat čistě na vlastní síly, může to být z bezpečnostních nebo z nějakých jiných ideologických důvodů, a tak si to prostě uspořádáme. Samozřejmě se všemi omezeními, které to má, ať už je to z hlediska celým orné půdy, dostupnosti některých surovin a podobně. Ten koncept soběstačnosti znamená, co ho hodně vyskytuje u té potravinové soběstačnosti, to je takové jako nejčastější téma, ale obecně ta soběstačnost prostě znamená, že máte dostatek zdrojů k pokrytí vlastních potřeb. No. A to, co je zajímavé, když hovoříme o té globalizaci, všemu tu potravinovou soběstačnost, říkám, to je nejčastější sousloví, když se o tom bavíme, tak ono to téma potravinové soběstačnosti vždycky rezonuje v takových vlnách. V krizových dobách se vrací a je to vnímáno jako strategické téma. To se trošku dělo i nyní po vypuknutí konfliktu na Ukrajině. A naopak ve spojení s tou neoliberální globalizací, to znamená v těch 80. letech, to byl pojem, který velmi silně upadl v nemilost. A vlastně bylo zase, ten princip byl stejný, že nemusíme si prostě něco pěstovat sami, je možné to prostě dovést ze země, která k tomu má ty nejvhodnější podmínky. Zase se nám tady na jedné straně střetává ten princip té efektivity, to znamená, že třeba někdo někde vypěstuje něco levněji, teď je otázka, proč je to tak levnější, navzdory tomu, že tam musí být spjaté nějaké dopravní náklady. Ale na druhé straně já vlastně ztrácím tu možnost, ty kapacity a často i to know-how si prostě něco vyrobit, vypěstovat v tomto případě sám. A řada zemí, především velmocí, vlastně nikdy na tu potravinovou soběstačnost nerezignovala, nemusela nutně o tom nějak intenzivně hovořit, ale tak nějak vždycky to prostě implicitně měli jako svůj cíl, to znamená být schopen vyrobit dostatečné množství potravin pro svoje obyvatelstvo. Samozřejmě bavíme se o zemích, které k tomu mají základní přírodní podmínky, asi se nebudem bavit o zemích třeba s pouštním charakterem, jako je Saudská Arábie, ale pokud to jsou země, které k tomu prostě mají základní klimatické podmínky, tak velmi často si tento cíl kladou. Ale zase vidíme tam krásně v tom vývoji, jak to téma upadá v nemilost a v krizových situacích zase se bere jako něco, možná to není úplně špatný nápad, usilovat o tu potravinovou soběstačnost, možná by stálo za to zvážit, jaké cesty by k tomu vedly. Předpokládám, že tahle debata se vede i na Slovensku, u nás v České republice také velmi intenzivně, a to zejména v souvislosti s působením těch zahraničních řetězců, které, řekněme, těm produktům od českých zemědělců příliš nepřejí, a je to samozřejmě téma, které se nutně odráží i v tom, že klesá potravinová
nová soběstačnost České republiky velmi silně, zejména u živočišné výroby, u vepřového masa, ale také třeba u zeleniny nebo ovoce, což je velmi, velmi smutné. A vidím tam úplně ten střet mezi těmi, kteří říkají, potravinová soběstačnost je strategický cíl, tam patřím i já, se přiznám, a na druhé straně mezi těmi, kteří říkají, je to nesmysl se o to starat, prostě si to od někud dovezeme. Jo? A tahle ta základní linie sporu se vlastně táhne dějinami a samozřejmě se objevuje tedy i v různých zemích. Roman, můžeš pokračovat, nech se páči. No, já jsem se chtěl spýtat, vy jste tam hovorili o tom, že právě ta delokalizace a outsourcing mnohých výrob viedol k tomu, že vlastne podiel za posledných 40 rokov podiel Európy na svetom HDP klesol o polovicu z 30 na 15%. Logicky to znamená, že vlastne krajiny BRICS, lebo tie najviac v istom zmysle profitovali z toho presunu priemyselných výrob, u nich výrazne rastie HDP a podiel na svetovom HDP a tým pádom aj technológie a podobne. Je možné, že tento model globalizácie, kde absolútnym fetišom boli znižovanie nákladov, maximalizácia zisku pre akcionárov v tom vyspelom svete, ich vlastne dobehla a že 21. storočie bude storočím úpadku západu a nárast tých nových ekonomík, dneska teda BRICS, ale určite tá Čína, čo skoro, tuším, že už teraz je v parite s kúpnej sily na tom lepšie ako Spojené štáty a bude čo skoro najväčšia ekonomika aj teda v štandardných cenách. Japonsko už bolo dávno prekonané, ako neviedla nakoniec tento druh globalizácie práve k procesom, ktoré vlastne sa vypomstili tomu fetišu nízkonákladovosti a maximalizácie ziskov? Myslím si, že jste to vystihl dobře, že vlastně to, co vzniklo v tom západním světě, řekněme asi dominantně ve Spojených státech, tedy globalizace, kterou de facto ovládali ty velké nadnárodní firmy, takže se do značné míry obrátila proti nim. Nicméně ono je potřeba trošku rozlišovat v tom, že přece jenom my se díváme na tu zemi jako na celé, když se třeba díváme na Spojené státy, ale tam jsou bezesporu skupiny a firmy, které si na celém tom procesu jako velmi pomohly. A ono je to vidět i na těch obrovských rozdílech v příjmech a v bohatství amerických domácností, která je skutečně enormní a de facto jsou to čísla, která Spojené státy vrací jako někam do hlubin 19. století, ta míra té nerovnosti ve společnosti. To znamená, ano, bezesporu majitelé těch nadnárodních korporací, případně ti špičkoví manažeři určitě nebyli nějak ošizeni, ale skutečně ten většinový dopad na tu americkou společnost byl fatální a je to vidět už třeba v té dlouhodobé stagnaci mest, prostě v poklesu standardů, prostě vůbec nějakého sociálního zajištění, v nutnosti toho, aby ty domácnosti měly 3-4 práce, aby se prostě vůbec uživily. Když se dívám na některé diskuze té mladé americké generace, tam je cítit obrovská beznaděj z nich, jo? Což mimochodem o té společnosti také hrozně vypovídá. Zase mezi zeměmi BRICS jsou samozřejmě velké rozdíly. Oni ty země mají různé modely, bezesporu nejúspěšnější je samozřejmě Čína, ale jak ty země mají různou ekonomickou strukturu, tak to porovnání je takové trošku obtížnější, ale jako jednoznačně prostě můžeme říct, že za těch posledních 30-40 let se prostě vytvořilo nové centrum té světové ekonomiky a to prostě leží v Ázii. A dominuje Čína, ale abychom nehovořili pořád jenom o Číně, tady samozřejmě je indická ekonomika, kterou není radno podceňovat, která samozřejmě má taky jednak samozřejmě 1,4 miliardy lidí, ale je tam obrovská síla, zejména v té oblasti nových technologií. Já vnímám velmi silně obrovský zestup Indonésie, která ještě před pár lety prostě byla spojována zejména jako s palmovým olejem a řekněme s tématy, které úplně nezbuzovaly nějaké velké nadšení. Dneska je to země, která se neskutečně rychle industrializuje a jen tak
pro posluchače jako určitý konkrétní příklad. V situaci velmi drahých energií v rámci Evropské unie, tak prostě některé ty výroby, které jsou energeticky náročné, typicky výroba hliníku, no tak se přesunují právě třeba do té asijské oblasti, zrovna třeba do té Indonésie. Znamená, my se tady bavíme spíše o nějakém velmi silném regionálním rozvoji, který jde ale daleko za rámec jenom toho, že tam jako bohatné střední třída. Ano, to skutečně souvisí vůbec se změnou toho, jak tam lidé žijí, jakým způsobem spotřebovávají, co se tam vyrábí. A samozřejmě i s tou životní úrovní, i v tom smyslu technologickém. Jo. Ten příklad Číny je naprosto neuvěřitelný, protože my vlastně nemáme z historie žádný příklad, kdyby nějaká země, která na tom nebyla moc dobře, že jo, v tom roce 78-79 Čína dominantně řeší prostě problém, jak nakrmit svoje lidi. No, a o 40 let později prostě je to země, která vysílá na měsíc nefritového králíka. No, to je neskutečné. My vlastně neznáme v dějinách takhle rychlý hospodářský rozvoj. Spojeným státům se podařilo vlastně dohnat a předehnat Velkou Británii 100 let po svém vzniku. Což v té době bylo považováno za neskutečně prostě rychlé tempo a za něco nebývale úspěšného, což jo, skutečně tomu tak bylo, ale Čína to zvládla ještě rychleji, tedy během pouhých 40 let. Smutné na tom je, že vlastně ta rozhodnutí jsou činěná právě jakoby tím Západem. Jo? To znamená, tady pozoruju do značné míry jako sebedestruktivitu. To znamená, na jedné straně ano, ti nejbohatší, samozřejmě ti majitelé těch firm a další, tak ty si neskutečně pomohli, ale prostě jako většině obyvatelstva se nežije líp a v řadě případů z USA se jim žije podstatně hůře. Prostě ta mladá generace současná prostě jenom jako s nostalgií se dívá třeba na to, jak žili jejich rodiče. Jo, to znamená, ono to samozřejmě vytváří nějakou společenskou atmosféru. A takže tahle rozhodnutí měla významný dopad, byť se zpožděním na tu společnost. A samozřejmě ta současná rozhodnutí, když se podívám na EU, třeba ohledně té politiky energetické, tenhle dopad budou mít taky. Jo. Tady není nutné jako obviňovat Čínu ze všeho možného. Prostě globalizace jako proces byl vymyšlen a vznikl na Západě. Byly to západní nadnárodní korporace, které ten proces ovládaly a do značné míry ještě stále ovládají. Jo. Takže to není výmysl ani Indie, ani Malajzie, ani té Číny. Ale jak se ukazuje, tak skutečně ten prospěch minimálně je, když se podívám na ty západní země jako na celek, je v nich často velmi, velmi nerovně distribuován a to samozřejmě nutně musí narušovat tu kohezi v té společnosti a samozřejmě i podporu těch vlád, které se za ten proces globalizace dříve tak vehementně stavěly. To je velmi dobrá věc a já budem teda používat argumenty od mysliteľa, kterého by som si to před pár rokmi v životě nepredstavil. Nedávno, veľmi dávno už, ale som si to počkrtol a ešte pri prvom vydaní Smrti západu od Peta Buchanana som si ma zaujala jeho kritika v podstate neokon, hlavne teda tých ekonomických, kde hovoril, že k čomu to viedlo. Vy ste veľmi dobre povedali, že vo svete je prehlbujúce sa priepastné rozdiel medzi bohatstvom, chudobou medzi bohatým severom a chudobným juhom, ale aj vnútri západných spoločností. On tam hovorí ten klasický prípad, strednostavská domácnosť v 50. rokoch Spojených štátoch mala jedného pracujúceho manžela, povedzme advokáta, manželka bola doma a jeho príjem zabezpečil na danej dobovej úrovni slušný štandard pre celú rodinu. V priebehu 60. rokov sa výpadok príjmov riešil masívnym zamestnávaním žien. V 70. rokov masívny nárast hypoték a zadlžovania spotrebných úverov a podobne. V 90. rokoch prišli plastikové karty a všelijaké poistné, respektíve produkty ako debetné karty a podobné záležitosti. A dnes sa ten strednostavovská spoločnosť alebo teda rodina
v podstate na to, aby udržala svoj status, tak musia pracovať obaja, musia mať hypotéky, spotrebné úvery na kartách a podobne. To znamená, že vlastne ona sa vlastne prepadá. Giniho koeficient o nerovnosti sa ďalej prehlbuje a mnohé štáty sú extrémne menej. Dokonca sa hovorí, že to už sa navrácia pomaly feudalizmus, že tá nerovnosť je tak extrémna, ako bola naozaj niekedy vo feudalizme, že ideme úplne že zlým spôsobom. No ale ten problém je, že my sme podľa Wallersteina takzvaná sami periféria, nedávno nebohého mysliteľa, a vlastne také tie celostné koncepty, ako zvrátiť tento model globalizácie asi nemôže prísť z malých krajín, ako sú Česko alebo Slovensko, ale musia si to uvedomiť aj v tom centre. Je nejaká reálny koncept, ako túto extrémne polarizovanú spoločnosť, čo sa už prejavuje aj v politike, že naozaj tie štandardné politické sily sa dostávajú alebo teda oslabujú a ten extrém pravicový alebo ľavicový rastie, že máme tu nárast populistických politických síl. Le Penová síce vychytáva tradičné okrsky, kde boli silní komunisti, Spojené štáty vlastne, takisto Trump je kladivo na systém, proti establishmentu je to nejaký výkrik zúfalstva. Boris Johnson chytil v čase najväčšej hviezdnej slávy okrsky, ktoré boli vždycky lejbristické, kde boli úplne že baníci a podobne. Čiže naozaj tá štandardná ľavica už prestala, ako keby odsudzila sa v svojom voličstvu a preberajú jej elektorát populisti. Je ale nejaký racionálny koncept, ako toto zvrátiť? Sú nejaké reálne politiky, ktoré hovoria, že preboha, toto je cesta do pekla, musíme sa zastaviť, deglobalizovať, a aké nástroje na to použiť? Tak to je hodně otázek vedle sebe. Je tam skutečně jeden zásadní moment, který jste zmínil a který souvisí samozřejmě s politikou, protože přestože je tady velký vliv těch nadnárodních institucí, a teď to nemusí být jenom korporace, ale samozřejmě i takových organizací, jako je Mezinárodní měnový fond a další, tak ten stát má pořád řadu možností. Konec konců teď zrovna jako v případě toho konfliktu na Ukrajině vidíme, že najednou je prostě možné jako používat řadu nástrojů proti oligarchům, byť teda oligarchům jiných zemí, jo, ale je to zajímavá zkušenost, když prostě určité věci, které se říkalo, jak to není možné, tak najednou, když je tam v tom geopolitika, tak to možné je. Tady skutečně jsme svědky v těch posledních asi 20-25 letech, že ty strany, které typicky hájily zájmy pracujících lidí, se ve valné většině plně vrhly do toho nadšeného globalizačního etosu. Jo, což se ukazuje, že je prostě pro ně naprosto smrtelná politika, protože v tu chvíli vlastně tu zemi předávají silám, nad kterými nemohou mít žádnou kontrolu. A ta naivní představa, že tu kontrolu získají přes nějaké jako nadnárodní instituce, typicky Evropské unie, tak jednak nám to odporuje té empirické zkušenosti, kterou máme. A samozřejmě jako pokud se prostě bavíme o mocných firmách, tak víme, že zrovna teda v případě Evropské unie, že prolezla lobbysty, když to řekneme slušně, všeho druhu, kteří si umí prostě zajistit to, aby ta legislativa byla přímo jim na míru. To znamená, ta naivní představa z 90. let, že větší integrační spolupráce bude znamenat více sil proti právě těm nadnárodním, ať už korporacím nebo finančním skupinám a podobně, se ukázala být jednoznačně lichá, protože zkrátka dobře, pokud máte neoliberální myšlení, tak jako to budete přejímat a víceméně spíš budete umetat tu cestičku, když si třeba ještě naivně myslíte, že globalizace jako prospívá všem. No, říkám, tohle samozřejmě, tohle ten typ myšlení už není tak nadšený jako v těch 90. letech, ale pořád má své velké zastánce, no hlavně samozřejmě lidi, kteří na to vsadili celou svou kariéru, ať už politickou nebo biznisovou, tak to budou hájit do strhání duše. Co se týče změn, myslím si, že ta doba, která je jinak jako velmi obtížná, je paradoxně
tomto poměrně příznivá, protože je tu ta zkušenost pandemická a potom je tady samozřejmě ten další vliv technologický, to znamená, máme technologie, které usnadňují a umožňují vyrábět více lokálně. Je tu motivovaný zájem ke strategické autonomii, minimálně deklarovaný. Ta otázka samozřejmě vždycky té realizace, to je věc druhá, než tam napíšete, ale že umíte realizovat tu hospodářskou politiku. Znamená, celkově za to, to prostředí jako není úplně nevhodné. Jo? To, co mě mrzí a to, co mě vadí a mám z toho obavy, je, že vlastně tyhle změny, které bych jinak vnímala velmi příznivě, jsou realizovány v kontextu obrovského světového napětí, které nedej bože, aby přerostlo v nějaký ještě jako větší konflikt a které pravděpodobně povedou k novému blokovému uspořádání světa. Jo. To znamená, jak bych jinak vítala prostě jak ten reshoring, tak prostě více lokalizovanou výrobu, tak tady to bohužel je dáno v tom kontextu nepřátelství Západu a obou stran vůči Rusku a řekněme zvýšené rivality za Západu vůči Číně. Jo, tady bych asi zdůraznila, že tohle není kontext, jako, ve kterém bych byla jako nadšená, že se tyhle změny dějí, leč je tomu tak. My samozřejmě, jak jste přesně podotknul z pozice České nebo Slovenské republiky, s tímhle nic neuděláme. Nicméně jsou možnosti, a to dokonce i kdyby tahle situace nebyla tak řekněme vhodná na ty změny, jsou vždycky možnosti, jak ten stát může konat. Jo, není to tak, že jsme jako nějaké prostě bezmocné loutky. Ono je to mnohem častěji jinak. Za prvé, velmi často se objevují politické elity v uvozovkách, které neví, jakým způsobem vlastně formovat tu hospodářskou politiku a jsou pod vlivem prostě těch zahraničních skupin, pro které de facto ať už vědomky nebo nevědomky pracují. No, to znamená, je to nedostatečné vědomí až nechuť vlastně realizovat ten národní zájem a velmi často je to taky samozřejmě neschopnost a nedostatek odvahy realizovat. Ale my prostě vidíme řadu příkladů i na zemích, které jsou podobně velké, nebo chce tady podobně malé, jako Česká a Slovenská republika. Vidíme takové prvky v Maďarsku, konec konců i v tom Rakousku a podobně. To znamená, takže právě země jako Maďarsko nebo Rakousko, které ukazují, že je možné samozřejmě v nějakém rámci provozovat samostatnou politiku, ať už se to týká otázek migrace nebo třeba energetické nebo dokonce zahraniční politiky. Ten další důvod, proč ta ekonomická suverenita není vykonávána nebo není vykonávána systematicky, je to, že řada vlád, zejména těch menších, středně velkých zemí, pořád žije v domnění, že v rámci nějakého většího celku, typicky třeba Evropské unie, se jim lépe podaří se třeba bránit některým tendencím nebo dokonce realizovat tu svou politiku. Já si myslím, že tohle je do značné míry velká naivita a hlavně velké nepochopení v tom, jak takováto uskupení v reálu fungují. Když se podíváme na Evropskou unii a na vývoj té agendy a témat, tak je patrné, že prostě ty hlavní země, ty velké ekonomiky, zejména Německo po znovu sjednocení, jsou v drtivé většině případů prostě schopné si prosadit tu svoji agendu. Ale to, co je tam jakoby ten nový prvek, je to, že vlastně tu svou agendu vydávají za celoevropský zájem. Neboli to, co by si nedovolili říct třeba na té úrovni národní, tak to prostě prezentují, že toto je v zájmu vlastně nás všech. A ve chvíli, kdy udělají nějaký jiný krok, dám konkrétní příklad, velmi rozsáhlý německý podpůrný balíček, který se týká podpory firem a domácností v souvislosti s vysokými cenami energií a který
skutečně významným způsobem, řekla bych, narušuje tu hospodářskou soutěž mezi zeměmi, tak samozřejmě pokud takovýhle krok prostě udělá Německo, tak těžko bude zpochybňován. Tady si myslím, že potřeba procitnout z toho integračního snu a na rovinu si říct, že je to mu velmi často naopak. Ne, že se tím malé země brání nějakým tendencím a naopak jsou válcovány teda ještě víc a je jim vlastně vehementně vnucována agenda, která se tváří, jakože není německá nebo francouzská, ale tváří se, že je spojená s nějakými celoevropskými hodnotami. No, ten třetí důvod samozřejmě je napojen vlastně na ty první, to znamená na to, že vlády řady zemí neví a nebo nechtějí a často prostě mají spíše své motivace v zahraničí, to znamená buď ví, že se budou následně recyklovat v nějaké mezinárodní organizaci, třeba v nějakých postech EU, a nebo že se prostě pak uchýlí do nějaké nadnárodní firmy za luxusní plat. Tím pádem ta motivace prosazovat ten národní zájem je pro ně velmi, velmi malá, protože zkrátka dobře od začátku ten jejich zájem, jejich sobecký individuální zájem nebyl spjat s tou danou zemí. A tuhle malou míru lojality a naopak vazbu k zahraničním zájmům vidíme velmi, velmi silně, zejména tam, kde ty ekonomiky jsou silně zapojené do té mezinárodní doby práce přes vliv nadnárodních firem. To znamená, tam, kde ten vliv nadnárodních firm je masivní, tak je vysoce pravděpodobné, že ty političtí představitelé, ale i třeba představitelé různých asociací, jo, budou spíše preferovat ty zahraniční zájmy a nebudou usilovat o to, aby se třeba zlepšila pozice českých firm nebo českých občanů. My, když vemu příklad České republiky, tak my prostě máme představitele Svazu průmyslu a obchodu, kteří velmi nepokrytě prostě lobují za zahraniční řetězce a velmi silně vystupují proti třeba českým zemědělcům. Jo? A to jsou lidé, kteří mají nějaké vysoké funkce a řekněme, že mohou reprezentovat dokonce určitý sektor. Samozřejmě je tady otázka bankovnictví, které v případě České republiky, a myslím si, že na Slovensku to bude hodně podobné, je téměř celé zahraničních rukou. To znamená, potom je samozřejmě velmi obtížné ten systém národních zájmů realizovat, už i z toho důvodu, že tyto funkce zdánlivě nepolitické jsou také obsazeny těmi, kteří prostě cítí, že budou mít větší prospěch z toho, když budou dělat to, co po nich chce to zahraničí, ten zahraniční vlastník nebo jiný zahraniční aktér, než kdyby se prostě byli za zájmy třeba českých zemědělců nebo českých spotřebitelů. V svojom príspevku skeptická voči prijatiu eura hovoríte, že je dobré, že máte českú korunu, pretože Česká národná banka dokáže aj menovým kurzom v podstate pomáhať ekonomike a ste teda jednoznačne proti tomu, aby nejakom čase sa Česká republika dostala do eurozóny. Paradoxne Česko je na tomto takmer konsenzus, myslím, že jedine topka by ako rada prijala euro a samozrejme sú ešte nejaké skôr jednotlivé osoby ako nejaké celkové strany alebo nejaké bloky, ktoré by boli za nejakú rýchlu integráciu do eurozóny. Teraz je napríklad ale taká ponosa, že vlastne veľmi spevnená koruna ničí exportérov a tým pádom vlastne, že firmy, ktoré majú veľa vstupov v českých korunách, teda ktoré majú veľa výdavkov v českých korunách, tak a sú odkázané na export, tak sú na tom veľmi zlé. Ale to je vždycky akože štandardná vec, že niekomu silná koruna pomáha, niekomu naopak. Vidíte šancu akože udržať českú korunu dlhodobo na Českej republike? Je tam i tie pozitíva výrazne aj v dlhom časovom horizonte prevážujú nad negatívami? Je pravda, že v tom
českém diskurzu ta obliba eura není příliš velká, i když i tam jsou samozřejmě výkyvy. Současná Fialová vláda je euru podstatně více nakloněná, než byla vláda předchozí. Některé hlasy najdeme i v případě stran jako ODS, která se dlouhodobě stavěla kriticky vůči euru, tak i tam je vidět určitá vnitřní rozpolcenost. To, co já považuji za nesmírně nebezpečné, je, že ta debata u nás začíná být také takzvaně hodnotová. To znamená, že ten, kdo je pro euro, tak stojí na té správné straně dějin, je tak říkajíc proevropský. To je dneska takové obecné zaklínadlo. A když je někdo proti euru, tak je hned podezřelý z toho, jestli není ruský agent a já nevím, co všechno dalšího a chce narušovat ty vznešené evropské hodnoty. To znamená, ta debata se nevede vůbec odborně ve smyslu toho, jak funguje eurozóna, jaká jsou rizika a náklady spojená s přijetím eura, jaký by byl případně vhodný kurz koruny vůči euru odpovídající ekonomice, úsporám lidí a tak dále. Ale ta debata se vede skutečně tak říkajíc hodnotově, to znamená v tom té silné polarizaci my správní proevropští kontráti podezřelí, proruští a bohu ví, jaké ještě další zvláštní živly. Jo, to je bohužel ta současná realita. Já dlouhodobě patřím k těm, kteří se na fungování eurozóny dívají skepticky. Je vidno, že Evropská centrální banka v těch posledních letech vynaložila velké úsilí a často používala velmi netradiční nástroje, včetně toho kvantitativního uvolňování či záporných úrokových sazeb, aby tu eurozónu, která je nesmírně heterogenní, nesmírně pestré území, vůbec tak nějak jako udržela pohromadě. Vzpomeňme, že i minulý rok vlastně Christine Lagardová přispěchala s novým nástrojem, který má být také eventuálně použit, pokud by prostě některým zemím vzhledem k rostoucím úrokovým sazbám hrozily problémy. Tam samozřejmě na prvním místě je to Itálie, která je velkou ekonomikou a její ekonomické problémy by případně zasáhly celou eurozónu, potažmo celou Evropskou unii a je samozřejmě důležité zajistit, aby ta ekonomika zůstala refinancovatelná, to znamená, aby ty úrokové sazby asi nebyly příliš vysoké, aby nedošlo k nějakému scénáři a to nešťastné Řecko. Takže já mám tady k tomu fungování té eurozóny řadu výhrad. Vnímám, že asi na Slovensku to budete vnímat pozitivněji nebo možná s méně výhradami. Myslím si, že je ještě velký prostor pro to, aby koruna dále zpevňovala vůči euru, protože konec konců, když se podíváme na ty údaje týkající se parity kupní síly, tak tam je patrné, že by ta úroveň měla být někde kolem 18-19 korun za euro, což by samozřejmě exportéři nebyli rádi, přesně jak jste zmínil, ale ono je to důležité vlastně i z toho důvodu, že by tento tlak, tohleto kontinuální zpevňování, a teď je otázka, jestli k němu dojde samozřejmě, je takový trošku bič na ty exportéry a je to vlastně tlak i na to, abychom byli trošku méně aspoň ta ekonomika založená na té látci. Jo, to znamená na té kombinaci té levné práce s nějakou nižší střední přidanou hodnotou a samozřejmě i s kurzem, který teda vůči paritě kupní síly je významně, stále ještě významně podhodnocen. Jo, takže já bych to chápala jako určitý tlak, který ta ekonomika možná dokonce i potřebuje, i když samozřejmě exportéři by to nesli dosti nelibě. No, keď hovoríme o možnosti suverenity alebo možnosti národných vlád, ja teda tak troška polemicky zacitujem alebo parafrázujem svoje výhrady, respektíve môj príspevok sa volal Politika bez moci alebo Politici bez moci a obrovský problém alebo bariéra pri
nástrojoch, ktoré má vláda aj v hospodárskej politike, je absolútny fetíš nedotknuteľnosti súkromného vlastníctva. Podľa našej ústavy je možné siahnuť na súkromné vlastníctvo iba v dvoch prípadoch, vo verejnom záujme a za adekvátnu náhradu. Adekvátnu náhradu vlastne určia medzinárodné arbitráže, ktoré teda máme veľmi zlé skúsenosti s medzinárodnými arbitrážami. Všetci si pamätajú, keď CMI zažalovalo Českú republiku za neochránenie investícií a koľko musela česká vláda potom platiť vlastníkovi. U nás máme klasický prípad, aké zúfalo malý manevrovací priestor majú národné vlády, keď sa Ficová vláda niekedy po roku 2006 pokúsila obmedziť zisk zdravotných poisťovní, súkromných zdravotných poisťovní, ktoré sú vlastne len taký prietokový ohrievač, kde ľudia si posielajú poistné a privátni akcionári si vyberajú z toho zisk a čo určia závodné pušľu ďalej na zdravotnú starostlivosť, tak ústavný súd povedal, že je absolútne neústavné akýkoľvek spôsobom regulovať zisky zdravotných poisťovní. Pokiaľ sa s týmto niečo neurobí, pokiaľ ten fetiš nedotknuteľnosti súkromného vlastníctva, alebo viete, zadefinovať verejný záujem by sa ešte nejak dal, ale tá adekvátna náhrada, kto ju určí a aká bude nerealistická alebo politicky nepriechodná, to je práve ten problém, na ktorý naražajú všetky vlády a potom nakoniec vlády majú nejaké možnosti hýbať jemne parametrami zákonníka práce, kde v jednej ľavicovej vláde je tam nejaký súbeh odstupného a výpovednej lehoty a v ultrapravicových vládach sme nemali žiadne odstupné, mali sme len výpovednú lehotu alebo zamestnávateľ si mohol vybrať a podobné veci. A máme tu obrovský boj o napríklad najnižšiu mzdu, ktoré sú akože nástrojom vlády, ale za Nečasových vlád, tuším 7 rokov ani o cent, ani o halier sa nezvýšila najnižšia mzda a podobné. Čiže kde sú vlastne možnosti vlády, keď tu máme v podstate absolútnu nedotknuteľnosť, keď ústavný súd aktivistický a krajne, ja to poviem natvrdo, hanebný ústavný súd alebo ústavní súdcovia extrémne nadinterpretujú ústavu a takýmto spôsobom vlastne hádžu polená pod nohy legitímnym vládam, ktoré ani v oblastiach ako je zdravotné alebo dôchodkové poistenie nemôžu urobiť žiadne zásadnejšie parametrické zmeny, lebo tie sú okamžite vyhlásené za protiústavné. Tady jsou vlastně dvě velká témata tam vidím. První z nich jsou ti aktéři, kteří aktivně bojkotují to, aby vláda tu suverénní politiku dělala. A potom je ta druhá otázka, jestli je přesto možné to nějakým způsobem obejít. Myslím, že i v tom sborníku, o kterém se tady bavíme, jsou definováni aktéři, kteří vlastně se tváří, že nejsou mocenský pilíř, ale vlastně jsou. A jsou mocenský pilíř statu quo. To znamená těch neoliberálních pořádků a přejí si jejich zachování a dávají to čím dál víc také najevo. Tam patří samozřejmě některá média, ne zase úplně všechna, ale řada z nich. Patří tam některé neziskové organizace, a které jsou prostě schopny rozjet různé kampaně denunciační, že jo, ale fakt to linčování ve veřejném prostoru spolu právě s tím mediálním krytím. A pak tam patří soudy. U nás ústavní soud se de facto velmi aktivně přičinil za to, že vlastně máme tu Fialovu vládu u moci, protože učinil takové politické změny, aby zkrátka dobře jim umetl tu cestičku, jak nejvíc mohl. A vlastně předseda ústavního soudu vydává naprosto nehorázná prohlášení, která má jasný politický kontext, který mu vůbec jako nepřísluší, ale tím vlastně ukazuje ten svůj extenzivní politický aktivismus.
Samozřejmě, že je možné se i tomuhle tlaku postavit a zase můžeme uvést ten příklad Maďarska, kterého se o to v některých ohledech úspěšně pokusilo, ale je to samozřejmě nesmírně obtížná bitva, kterou třeba někdo nutně nebude chtít podstupovat. To, co já tady vidím, je, že teď se trošku i vlivem té krize mění ten kontext. Ono totiž skutečně dlouhodobě platí, že ve chvíli, kdy ta legitimní vláda nemůže nebo má řadu překážek, jak činit ty kroky, přesně jak jste uvedl na těch příkladech třeba vašeho Smeru a Roberta Fica, tak ten dopad prostě může být, že čím dál méně lidí se bude stotožňovat s tím systémem a ta nespokojenost bude rapidně narůstat, což samozřejmě potom může mít nějaké jako poměrně dramatičtější konsekvence a nelze se tomu divit. Jo, to znamená vlastně ten obsah té demokracie se stává naprosto vyprázdněný, což je jedna z hlavních tezí té knihy. To znamená, ve chvíli, kdy ta země nemá, nebo má velmi malý stupeň ekonomické suverenity, tak nemůže být nutně demokratická, protože není jak, aby se ta vůle lidu prosadila, když prostě všude narazí na překážky, co všechno nejde. A ty překážky jsou vlastně stavěné tak, aby se mohl realizovat jenom jeden jediný zájem, většinou teda spjatý s nějakou nadnárodní liberální elitou. To, co trošku pomáhá v té současné situaci, je právě ta kombinace krizí, ve kterých se ocitáme, kdy najednou vidíme, že i teda v rámci Evropské unie se diskutuje o energetickém sektoru jako o veřejném statku, včetně třeba opatření, která mají charakter vyšší regulace nebo dokonce teda zestátnění, jako jsme to viděli v případě Francie i v případě Německa. A právě v těchto těch krizových okamžicích se vždycky otevírá to okno příležitosti. A to si myslím, že je velmi vhodné uchopit a vlastně v tom krátkém časovém úseku udělat co nejvíce opatření, které mají tuhletu strukturální podobu. Jo, to znamená využít toho načasování, které třeba nám jeden, dva roky, ale přece jenom umožní třeba zesílený vliv státu nebo určitý stupeň regulace a podobně, zavedení mimořádných daní a tak dále. A vlastně využít to a udělat přesně to, co dělá ta neoliberální pravice. To znamená, neoliberální pravice je silná v tom, že málo kdy přichází z kroky, které mají nějakou jednorázovou podobu. Oni se většinou snaží prorazit tu skálu a prostě udělat opatření, které bude mít nějaký dlouhodobý strukturální charakter. To znamená třeba změnit zákoník práce a zásadním způsobem oslabit odbory nebo je prostě úplně jako vymazat z povrchu. Nebo založit nějakou novou organizaci. Vy jste zmiňovali soukromé zdravotní pojišťovny. To je přesně ono. Jo? A tyhle ty strukturální kroky se potom navracejí velmi obtížně. Ne, že by to vůbec nešlo, ale je to velmi, velmi obtížné. A proto si myslím, že je potřeba využít těchto těch okamžiků krize, kdy se dá dělat ledasco, abychom vlastně ten proces mohli do určité míry zvrátit, anebo prostě do něj zase jakoby zasadit prvky, které spíš tu suverenitu státu pozbuzují a posilují. Nadviažem priamo na Romana. V ústave Slovenskej republiky v článku 20 v odseku 3 sa píše: vlastníctvo zavezuje. Nemožno ho zneužiť na újmu práv iných a v rozpore so všeobecnými záujmami chránenými zákonom. Výkon vlastníckych práv nesmie poškodzovať ľudské zdravie, prírodu, kultúrne pamiatky a životné prostredie nad mieru ustanovenú zákonom. A ten článok 4, ktorý pomenul Roman, tak znie takto. Vyvlastnenie alebo nutné obmedzenie vlastníctva je možné iba v nevyhnutnej miere a vo verejnom záujme, a to na základe zákona a za primeranú náhradu. Čiže teraz v podstate mne sa jedná o to, že vy ste sa tam zmienili, aj keď nie priamo o energetickej kríze, lebo v tom čase ešte až tak do takej miery neprebiehala, keď ste písali tieto vaše zborníkové príspevky, či už vy, alebo ostatní spoluautori. Tá moja otázka smeruje k tomu, keďže v tej ústave Slovenskej republiky, tak ako som to citoval,
mal, výkon vlastníckych práv nesmie poškodzovať ľudské zdravie, prírodu, kultúrne pamiatky, životné prostredie nad mieru ustanovenú zákonom, tak ma zaujíma napríklad, ak teraz Európska únia nám nariadi nejaké drastické šetrenie, to znamená, že tak ako v Nemecku plánujú nejako na diaľku kontrolovať, že napríklad cez nejaké tie termokamery a dróny a tak ďalej. Nie len, že kto aké straty má, ale kto nakoľko prekuruje. To znamená, že stanovia nejaký limit, povedzme 18 stupňov v bytoch. A kto bude kúriť viacej, tak mu napríklad vypnú tepelné čerpadlo, elektrinu alebo obmedzia prívod z teplárni tepla. Čiže vieme, že niektoré inštitúcie tak potrebujú stabilnú teplotu, napríklad archívy, aby nedochádzalo k poškodzovaniu tých historických artefaktov alebo kníh a tak ďalej. A takisto v školách alebo v inštitúciách sa nedá fungovať, predsa ak niekto sedí pri nejakých 16-17 stupňoch. Takže moja otázka smeruje k tomu, že či štát v takomto prípade, keď je tu nejaký náznak, že by to mohol ustanoviť zákonom, môže obmedziť napríklad zisky energetických firiem alebo reguláciu takým spôsobom, aby nedochádzalo k poškodzovaniu zdravia, kultúrnych pamiatok, životného prostredia, napríklad nelegálnym výrubom stromov a tak ďalej. Nech sa páči, pani docentka. No, samozřejmě, jako že může. Ten, víte, on stát může hrozně moc věcí. A zase, když se vrátím k příkladu z velmi nedávné minulosti, podívejme se prostě na pandemii. Já teď nemíním hodnotit, kdo ji jak zvládal nebo nezvládal, ale bylo patrné, že prostě vlády přicházely s velkým množstvím opatření, která měla velmi netradiční charakter. Říkám, nechci se dostávat do debaty, do jaké míry byla přiměřená nebo nepřiměřená situaci, taky vlády postupovaly často různě, ale prostě přicházely s řadou opatření, ať už se to týkalo uzavírání některých sektorů, třeba i škol, omezení pohybu a tak dále. Jo, to znamená, ta možnost státu zasáhnout v krizové situaci je obrovská, upřímně řečeno, a může být samozřejmě využitá jak pro posílení suverenity, anebo zneužita a namířena proti občanům, což je přesně ten příklad s těmi 18 stupni, který jste uvedl, který byl diskutován samozřejmě i v České republice a troufnu si říct, že by měl velmi dramatické zdravotní následky nejenom pro seniory, ale pro značnou část populace. K těmto opatřením se ty vlády prostě většinou uchylují za situace, kdy maskují nějaké svoje selhání a vlastně apelují ještě na to, aby jaksi občané se uvědomněle uskrovnili a dokonce tím se bojují proti nějaké zahraniční velmoci a podobně, ale to, co vlastně ta vláda tím dává najevo, je, že přenáší náklady určitých svých politických selhání na občany, protože se bojí ať už z důvodu osobních nebo jiných prostě, protože se bojí jít po té skutečné příčině, prostě to považuje za politicky příliš nebezpečné. Jo? A připadá jim jednodušší, když ty náklady, ať už v podobě třeba právě nižších teplot, ale nebo třeba omezení pohybu a co já vím, co všeho dalšího, prostě přenesou na ty občany. A to je zase politika, která neskutečně snižuje legitimitu té takzvané liberální demokracie a potom už se ocitáme v takovém tom bludném kruhu, kdy se snižuje legitimita a ty vlády se potom čím dál víc uchylují k různým represivním opatřením, kam samozřejmě patří mimo jiné i snaha kontrolovat média, nebo chcete-li prostě zavádět nějakou novou podobu cenzury a prostě mediální kontroly. To většinou neděláte, když se cítíte silní v kramflecích, to prostě děláte tehdy, když zjistíte, že prostě ta oficiální říkanka už jako na lidi moc nezabírá, tak prostě chcete mít kontrolu nad tím mediálním na tím mediálním prostorem. Je to chování velmi nebezpečné, ale podle mě neukazuje to, že to nejde nebo že není možné využívat tu ekonomickou suverenitu, ale je to spíše otázka
a v případě ČR teda velmi jednoznačně, protože jsme čistí z celé elektřiny. Je to otázka politické zbabilosti a neochoty se postavit určitým zájmům a raději tedy, ale právě s pomocí některých médií, soudů a podobně, přenášet ty náklady na občany a ještě jim vlastně říkat, že když se takhle obětují, takže se chovají morálně správně. Román, nech sa páči, môžeš. Vy ste spomenuli napríklad Maďarsko ako ten pozitívny prípad, ale on je skôr výnimka potvrdzujúca pravidlo. Ale vás strašne špatne slyším. Vy ste ako príklad spomenuli Maďarsko ako pozitívny príklad, ale Maďarsko je takým európskym páriom. Vieme, že to je Enfant Terrible, ktorý vytáča európske elity, ktorý ide svojou cestou obhajovania národno-štátnych záujmov. A samozrejme, Orbán je prezentovaný ako človek, ktorý zásadným spôsobom ohrozuje demokraciu, ktorý urobil účelové zmeny volebných zákonov, ktorý síce má ústavnú väčšinu, ale iba vďaka veľmi neférovým praktikám, čo sa týka ovládnutia médií a samozrejme účelovým zásahom do volebného a politického systému. A takýchto lídrov s takouto gurážou, ktorí dokonca im teda hrozia ťažké sankcie, majú pozastavené eurofondy a chcú ich vylúčiť z rozhodovania Európskej únie, ako tu sa ukazuje, že čo je to cena za nezávislosť, samostatnosť alebo podobné. Obávam sa, že málo kto po týchto sankciách, po tom, čo je Orbán alebo maďarsko-európsky pária, sa vydá touto cestou. Ale chcem ešte jednu vec povedať. Bol som na jednej takej debate. Vy sama presadzujete alebo preferujete ako typ vlastníctva, ktorý je najlepšie, najkvalitnejšie, najviac dáva šancu zamestnancom alebo družstevníkom participovať na výsledkoch firmy. Družstevné vlastníctvo, iste všetci dobre poznáme mondragonské družstva, systém, akým sú v podstate, ako funguje tam vlastne, aké to má benefity pre tých ľudí, ktorí sú v tých družstvách, že vlastne majú oveľa väčšiu stabilitu pri krízach, že miera rovnostárstva alebo spravodlivého ocenenia je v podstate v poriadku, je najlepšia, oveľa lepšia ako v akciovkách, kde jediným zásadným parametrom je profit, profitabilita a ziskovosť. Ako však, aké sú nástroje vlád, aby napríklad preferovali tento typ vlastníctva, teda družstevné vlastníctvo? Ako jemne povedané, neviem si predstaviť, že by dneska v Európe bolo presaditeľné, ak by akciové spoločnosti mali korporátne dane na úrovni 20% a družstevné vlastníctvo bolo bonifikované 10% daňou. To si myslím, že Kalousek a podobný by a Skopeček by skákali 3 metra do výšky a absolútne akože priorizovať lepšiu vlastníckú štruktúru, spravodlivejšie vlastníctvo je takmer nemožné v politicky nepresaditeľné v rámci súčasnej politiky. Takže akým nástroj má vôbec nejaká vláda nástroje na to, aby bonifikovala lepšie formy vlastníctva, ktoré dávajú zamestnancom podstatné väčšie benefity a v svojej podstate sú vlastne lepšie? Tak samozřejmě existují zákonné nástroje, jak to udělat. A vy jste zmínil, že samozřejmě ta neoliberální pravice o něco takového absolutně nestojí, protože to jde přímo jako v rozporu s tím, jak nazírá na zaměstnance. Nicméně ten družstevní sektor, nebo řekněme i ten sektor z té zaměstnanecké participace, přece jenom je rozvinutý v řadě zemí. On byl dříve samozřejmě i v Československu, ale to už dneska není rozhodně ne v té míře. Ten německý systém se vlastně týká hodně zapojení zaměstnanců v té úrovni toho spolurozhodování, to je ten jejich Mitbestimmung systém, kdy vlastně vznikají ty podnikové rady. U nás v České republice jsme měli zákon, který vlastně u těch větších akciových společností znamenal, že zástupci zaměstnanců museli být součástí dozoru
dozorčích rad. Jsou takové, řekněme, menší nástroje, které ale jsou, řekněme, takovým prvním krůčkem k tomu, aby to zapojení zaměstnanců bylo vhodnější, a to jak zapojení z hlediska rozhodování, případně také z hlediska podílů na zisku. K samozřejmě dalším krokům, které už jako jsou úplně tím výchozím bodem, patří vůbec fungování tripartity. To znamená, jak se vláda staví k odborům, a to je něco, co může velmi silně ovlivnit, jak probíhají tripartitní jednání, jak funguje odborová organizovanost, do jaké míry prostě funguje to, aby mohly být zřízeny odbory, aby prostě tam nebylo vyhrožování, uděláš odbory a já tě vyhodím. Tohle všechno jsou věci, na které prostě ten stát, minimálně třeba inspekce práce a podobně, prostě má vliv. A je vždycky ta otázka té politické vůle a odvahy, do jaké míry se tyhle věci skutečně prosazují i v reálu, nejen na papíře, v zákoně, ale i v realitě. Já si vzpomenu třeba na bývalou ministryni práce a sociálních věcí Janu Maláčovou, tak ta právě měla i svoji volební kampaň hodně postavenou na tom, že vlastně chtěla ukazovat, do jaké míry ne ve všech firmách prostě je ten zákon k práce, to je to elementární, dodržováno a jak často vlastně dochází k jeho porušování. A tohle je ten základní odrazový můstek, protože teprve od něj se potom můžeme dostat dál, například k zákonným úpravám toho, že pokud prostě ta firma má potíže nebo prostě krachuje, že jí zaměstnanci mohou převzít. To jsme viděli v řadě zemí, zejména v souvislosti s velkou recesí 2008. Viděli jsme řadu takových příkladů třeba v Argentině nebo celkově v Latinské Americe. A samozřejmě to družstevnictví toho nemusíte nutně podporovat finančně. Ono skutečně vzniklo jako prostě demokratická forma samostatná podnikání, která nemusí být nijak závislá na státu. Tam jde potom o tu konkrétní právní úpravu, to znamená, jestli ta družstva nejsou nějak znevýhodněná ve smyslu právním vůči ostatním formám podnikatelským, když to družstvo jako není čistě podnikatelská forma. Je to něco víc, je to víceméně součást toho velkého celosvětového družstva. Hnutí. Já za hodně důležité potřebuju, tak považuji, tak vypadá ten finanční sektor. To znamená, jestli by ta družstva, ať už vznikající nebo prostě současná, se mohla opřít také o to družstevní financování, které na zemích v Československu a tím ještě teda v rámci českých zemí mělo velkou tradici, na kterou jsme bohužel po tom roce 90 nenavázali. A to je zase otázka spíše bankovní regulace a zákonné úpravy. Takže tady těch možností má stát poměrně hodně, co může dělat, a je to zase otázka toho, do jaké míry je využívá nebo ne. Nemyslím si, že by bylo nutné, aby družstva byla nějak daňově zvýhodňována a podobně. Ono prostě stačí o těchto věcích možná více informovat, bylo by dobré, aby to byla součást i osnov. U nás ve školách se prostě o družstvech už víceméně vůbec neučí, takže pro studenty je to věc téměř neznámá nebo prostě spjatá vyloženě s minulým režimem. Takže ona i ta informovanost tady pomáhá a nemusí to nutně jít cestou třeba, že prostě je jiná daňová sazba. A problém je v tom, že v podstatě legislativně nikdo nikomu nezakazuje vytvárat družstva. Neviem, koľko percent v podstate subjektov podnikateľských má družstevné vlastníctvo alebo družstevnú vlastníckú štruktúru, tak je otázka, prečo je to neatraktívne, keď je to v podstate také atraktívne pre tých zamestnancov, respektíve je to najspravodlivejší typ vlastníctva. Jednak teda hovoríte, ja teda hovorím taký bon mod, že najväčší bónus alebo propagáciu družstevníctva by urobilo 10-40 ročných čubov, ktorí by tu urobili 10 slušovíc a to by možno že ťahlo, ale po roku 89 žiadne výrazné, významné, úspešné družstvo ako nejaký nasledovania hodný prípad si nepamätám ani v Čechách, ani na Slovensku. A keď aj dneska ešte existujú nejaké teoretické družstva, tak oni sú v podstate de facto akciovky, kde je veľmi málo družstevníkov a najväčšie ako keby agrokombináty vlastne majú ten management alebo tak. Čiže ako keby to bola slepá ulička, pri tom družstevné hnutie bolo práve v Sobotišti na Slovensku
akože základ, to bolo prvé družstvo, ktoré fungovalo aj spotrebné v obchodné reťazce, ešte dodnes niektoré na Slovensku majú družstevný charakter, aj keď samozrejme len formálne. Toto je teda vec, ktorá je taká pre mňa paradoxná. My sa tu učíme, alebo dávajú nám na vzor mondragonské korporácie, ktoré fungujú v mnohých sektoroch a na Slovensku, ktoré naozaj v roku 90 a v Československu bolo družstevné hnutie veľmi silné, tak to skončilo na úbite. Je to otázka, že či je vôbec šanca nejakým spôsobom, nejakými politikami ho oživiť, alebo sa to ukazuje, že to je nejaká suchá ratolesť, ktorá už tak niekde úplne na okraji ekonomického života živorí a možno nezahynie úplne, ale nikdy nebude mať ten potenciál, ktorý mohli mať. Existujú nejaké nástroje, okrem toho, ako vy ste vravili, že nejaká edukácia a nejaká, nejaké, ja neviem, propagácia, aby mohlo mať relevantnejšiu cílu v rámci ekonomiky? Víte, já si myslím, že to, že družstva existují, máte pravdu v tom, že některá jsou družstva jenom de jure a méně de facto, to znamená, že méně aplikují dovnitř ty svoje družstevní principy. Já si myslím, že skutečně ten velký problém je hlavně s tou neobeznámeností a s tím, že si vlastně ta družstva pořád, a je na tom i zájem, bych řekla, nesou ten image, je to JZD, to je ta stará překonaná věc. Tohle je samozřejmě téma, které měla uchopit levice, když jsme ještě nějakou v parlamentu měli, ale ta o to nejevila vůbec jako zájem. Ale v řadě sektorů ta družstva je patrné, že tam dochází k určitému oživení nebo minimálně oživení zájmu. Ať už je to otázka družstevního bydlení, protože dostupnost bydlení je prostě jako jedno z témat, které už má prostě charakter celorepublikového problému. A tam samozřejmě zrovna to zapojení družstev je velmi žádoucí a historicky osvědčené. Vidíme i určitou renesanci v oblasti družstev u zemědělství, kde to je samozřejmě velmi, velmi tradiční a kde prostě třeba někteří jako zemědělci zjišťují, že prostě jako individuálně z pozice malého, středního zemědělce nemají vůbec šanci jako zajistit si nějaký slušný odbyt, takže nějaký vznik těch odbytových družstev je tam též. A další je samozřejmě i to, že existují nějaká vzorová družstva, která mají i tu roli, řekněme, toho komunitně prospěšného podniku. Já uvedu Konzum v Ústí nad Orlicí, což je asi nejúspěšnější družstvo, které u nás máme, když teda hovoříme o té odbytové síti Konzum a je to takový ten příklad, kam se všichni jezdí dívat, jak to tam dělají, no tak je to družstvo už má minimálně 120 let, jestli si správně pamatuju, takže už má na co navazovat. Ono to za něj ne, když tady vezmu tu Českou republiku, nedokážu posoudit situaci na Slovensku. Ten zájem o družstva by mohl být vyšší právě v situacích krizových, to jako se dá asi očekávat. Víte, on je tam ještě jako jeden problém, který si myslím, že jako souvisí s tím, jak probíhala ta transformace. A ona probíhala vlastně na bázi velmi silného individualismu a velmi jako takové té dravosti, která samozřejmě dává přednost jiným právním formám. Když to družstvo, to je prostě většinou lokální struktura, jsme zase u té lokální ekonomiky, zase jsme u té lokalizace. Je to demokratická forma, která prostě předpokládá, že se chcete a umíte dohodnout s ostatními. Jo, a chtít a umět se dohodnout s ostatními je něco, co se tady teda minimálně u nás, a myslím, že to bude u vás podobné, jako za 30 let věru moc nepěstovalo. Jo, on je to prostě jiný modus operandi, je to jiný způsob fungování. Já trošku doufám, že jak to tak bývá v těch krizových situacích, bylo to patrné třeba i ve Spojených státech, že prostě v horší situaci socioekonomické právě se lidé třeba uchylují k téhleté formě víc a začíná jim být sympatičtější. A řekněme si na rovinu, víte, ono to nemusí být vždycky prostě družstvo de jure. Ono to může být klidně SROčko, které ale dodržuje ty družstevní principy. Takže já bych možná skoro víc plédovala za ty družstevní principy a za jejich aplikaci, to, jakým způsobem prostě je zacházeno se zaměstnanci, jakým způsobem mohou spolu rozhodovat o tom,
co se děje v tom jejich podniku. Nemusí to být vždycky ta právní forma, když je to asi lepší, ale celkově ta demokratizace toho ekonomického života je podle mě hrozně zásadní a řekněme si na rovinu, že těch 30 let spíše jdeme tím opačným směrem, to znamená tou silnou hierarchií a tím vypjatým individualismem. Možná ta mladá generace, když si trošku přihřeju svoji polivčičku jako pedagoga, tak já přece jenom u nich vidím, že oni jako nejsou úplně naladěni na to, minimálně moji studenti, že by se jim chtělo pracovat v nějakém jako obřím korporátu a poslouchat každý den rozkazy. Myslím, že jsou trošku jiní a možná, že když by se s tímhletím dokázali více seznámit, že by je to mohlo oslovit. Pani docentka, nadviažem na vás a takisto aj na to, čo hovoril Roman. Zmienili ste sa o tom, že by bolo dobré vzdelávanie zaviesť ohľadom družstevníctva. Keď si spomeniem spred štvrťstoročia, tak profesor Pavol Martuliak sa tejto problematike na katedre histórie veľmi podrobne venoval. Už si nepamätám, že či to bola jeho habilitačná alebo profesorská práca, ale rozoberal tam to družstevníctvo, celý vývoj od tých čias toho Samuela Jurkoviča v Sobotišti, alebo dokonca už ešte dávnejšie od tých Habánov, ktorí prvý takýmto komunitárnym alebo komunitným spôsobom hospodárili. To boli v podstate anabaptisti, ktorí tú vieru priniesli zo Švajčiarska. Čiže moja otázka smeruje k tomu, ako vy by ste si vedeli predstaviť to vzdelávanie ohľadom toho družstevníctva? Já si myslím, že především je potřeba těm studentům nebo žákům konec konců říct, že existují prostě různé formy podnikání a různé formy toho, jak mohou uspokojovat svoje potřeby a jak se mohou spojovat s ostatními. Protože oni se skutečně učí a třeba už i na základní škole v rámci té různé občanské výchovy a podobně, že existuje akciová společnost a že existuje společnost s ručením omezením a tak dále. Ale tahle forma jako nevhodná z minulosti je často úplně vyškrtnutá a chybí i na středních školách a o těch vysokých jako nemluvě. A to přesto, že když se podíváte jako třeba na to Rakousko, tak tam samozřejmě ta družstva jsou velmi významně přítomná, no o Itálii ani nemluvě, takže a nejenom samozřejmě v oblasti zemědělství, je to prostě běžná forma, se kterou by se tam setkali. Takže si myslím, že prostě minimálně tohle zařazení do osnov je důležité, ale druhá věc je, jak málo podle mě se věnuje pozornost té vzájemné spolupráci. No, ono skutečně ten étos, jestli můžu použít to slovo, po tom roce 90 byl hodně na to urvit, co můžeš, prosadit se individuálně a dost málo se věnoval vlastně té schopnosti dohodnout se s někým jiným, najít nějaký konsenzus, najít cesty, jak spolupracovat, když ten zájem je podobný. No, ono je to vidět na všech možných úrovních. Nemusíme chodit do špičkové politiky, můžeme se podívat na to, jak třeba probíhají bytové schůze. To je často jako velmi smutný pohled. A tady si myslím, že by prostě ta edukace, ono to možná zní trošku jako moc nafoukaně, ale že by tahle ta schopnost těch studentech měla být rozvíjená, protože se jim bude podle mě do života a i do krizové doby jako velmi, velmi dobře hodit. Rozhodně více než systém urvi sám, co můžeš a vykašli se u toho na všechny kolem. No a samozřejmě může to být i politická otázka, prostě prezentace těch družstev a ono jich jako nebude až zas tak málo. Já když si třeba vybavím kromě toho Konzumu, který je úplně jako příklad vždycky v obchodních takových těch ročenkách, kde se prostě bere malou obchod a analyzuje, tak je tam vždycky zastoupen na prvních místech jako firma, která nejvíce prosazuje prostě lokální výrobky a lokální zemědělce a vyhrává všechny možné ceny.
můžeme samozřejmě zmínit třeba i firmu Granát, která vyrábí slavné šperky, to je taky družstvo. Ono jich jako zas tak málo není, ale je poměrně málo prostě propagováno to, že ta forma je skutečně velmi specifická a že něco těm zaměstnancům přináší. Já si myslím, že my pořád ještě jakoby dozníváme v té době těch 90. který byly hodně bezohledný a hodně individualistický a kde vlastně jakoby to družstvo bylo vnímáno a pořád do značné míry je, bohužel, teda jako něco, co je spjato s tím minulým režimem, by to vůbec není pravda, že? Vy jste to samozřejmě zmínil, ty kořeny družstevnictví na Slovensku, že? Spjaté s obrovskou osobností Jurkoviče a samozřejmě i v českých zemích, že? První družstvo je 1847, to nemá s minulým režimem vůbec jako vůbec dočinění. Tady si myslím, že je prostě i nějaká ta politická práce v tomhle ohledu potřeba, ale nejvíc bych to skutečně asi viděla na to vlastně ukazovat i té mladší generaci, ale ne nutit, jako, nebo to, ale prostě ukázat, ano, tohle je také možnost. A pokud prostě jako nejste typ člověka, který chce skončit v nějakém jako korporátní pozici, kdy celý den poslouchá příkazy, jako zvažte, jestli prostě by tahle forma třeba aktivity nebyla vhodná pro vás. Já se svými studenty tohle samozřejmě probírám, já mám předmět, který se jmenuje Veřejná participativní ekonomika, kde přesně tyhle ty věci probíráme a tam jsem jako zaznamenala určitý zájem, protože skutečně mám pocit, že ta mladá generace je trošku jiná, asi vnímá práci jinak, než třeba ta generace moje, že je tam prostor pro to, aby minimálně se o tom dozvěděli víc a zapřemýšleli nad tím. Paní docentka, do konca relácie nám zostává už len zhruba 15 minut a v závere by som sa chcel dotknúť jednej veľmi dôležitej veci, o ktorej v tej vašej zborníkovej práci píšete. Je to programová vyprázdnenosť a postupný úpadok alebo zánik ľavicových strán. Vieme, ako napríklad v Českej republike v posledných voľbách dopadla ČSSD a komunistická strana Čiech a Moravy, že sa vôbec nedostali do parlamentu. Ako vy sa vlastne dívate na ten vývoj? Mohli by ste trošku objasniť našim poslucháčom, kde vlastne, či už v prípade komunistickej strany alebo tých sociálno-demokratických strán, či už v Čechách alebo na Slovensku, alebo po prípade v Nemecku a v ďalších krajinách, tí súdruhovia urobili chybu. To znamená, že oni nadviazali na tzv. Giddensovú tretiu cestu. Takýmto spôsobom začínal na Slovensku napríklad Smer. Takže nech sa páči, môžete toto vysvetliť našim poslucháčom? Přesně jak jste řekl, tak jak Česká strana sociálně demokratická, tak Komunistická strana Čech a Moravy v těch posledních volbách neuspěly, to znamená, že nepřekročili tu hranici 5% nutnou pro vstup do poslanecké sněmovny a tím pádem vlastně žádná levicová strana není přítomná v té poslanecké sněmovně. Tenhle ten proces úpadku levicových stran v České republice byl dlouhodobý, byl patrný už mnoho let a bohužel tady se ukázalo, že vedení těch stran nebylo schopno to reflektovat nebo respektive nechtělo. Nechtělo to reflektovat. Já tady vidím řadu důvodů, které se zdaleka netýkají jenom České republiky a týkají se řady zemí, když vezmu třeba Velká Británie, je úplně nádherný příklad, to, jakým způsobem byl odstaven Jeremy Corbyn, skutečně levicový představitel, a místo něho byl prostě dán člověk, který nevím, co dělá v Labour Party, ale určitě není nalevo, je to spíš prostě takový ten typ toho měšťáckého liberála. A to je přesně ten posun, který my prostě vidíme u těch takzvaně dříve levicových stran. Myslím, že ten základní problém je, že za prvé, jak už jsem zmiňovala,
některé tyto strany se velmi významně smířily s globalizací. To znamená, že často i přispívali k tomu, že ta suverenita státu oslabovala a hledali naivně, zcela naivně, řešení v nějakých prostě společných integračních projektech, kde prostě jako ty zájmy jsou úplně jiné, ale určitě se tam jako nereflektují zájmy občanů. To skutečně nehrozí. A následně vlastně ty strany se ocitly v defenzivě. To znamená, že neměli moc co svým občanům nabídnout, protože plně přejali vlastně tu neoliberální politiku, jeli na ní a občas něco zakňourali u nějaké minimální mzdě a samozřejmě investiční pobídky a dotování pracovních míst a celkově politika, která podle mého názoru prostě není levicová, která jde na ruku prostě zájmům těch nadnárodních korporací, což asi od levicových stran se jaksi nečeká minimálně. Bych řekla, že to prostě není v souladu ani s jejich historickým zakořeněním ani se zájmy občanů. To si myslím, že je první problém. A především ty strany sociálně demokratické strašně je oslabilo to, že oni mají jako velmi slabou tu ideovou základnu, tu reálnou, teď myslím skutečné prostě ekonomické analýzy. A tím, jak tu globalizaci přejali jako prostě žádoucí proces, včetně nějakých nadšených výkřiků, jak prostě se všichni budeme mít stále lépe, tak se tím vlastně oslabili nesmírně nejenom ten prostor pro tu hospodářskou politiku, ale oni se oslabili intelektuálně. No, a je to hrozně vidět teda. A druhá věc, a ještě bych možná zmínila, že tam, kde pravici stačí mít peníze, tak levice vždycky prostě musí mít program. A prostě musí být obsah, tam musí být program, to se neodpouští. A druhá věc, kterou vlastně máme rozebranou právě i v tom sborníku, se tomu věnujeme a ještě více velmi intenzivně v tom, co vyšlo před touto knihou, a byla to vlastně i moje první spolupráce s Petrem Drulákem, to byla knížka, která se jmenuje Budoucnost levice bez liberalismu. A tahle knížka vlastně definuje problém číslo 2, a to je to, že ty zejména sociálně demokratické strany, zase ne všechny ve stejné míře, ale řada z nich, prostě najeli na úplně jiný typ politiky. To znamená, místo aby se věnovali problémům a potřebám společenské většiny, tak se začali zajímat o menšiny. Což samozřejmě ve chvíli, kdy se zajímáte o menšiny, tak se sami stanete menšinovou stranou, což se také ukázalo. To znamená, začali vlastně svým tradičním voličům nutit agendu, která je v lepším případě nezajímá a v horším případě jim odporná. Jo, a to je ten kulturní progresivismus spjatý se všemi těmi 250 pohlavími, narušováním rodiny, prostě narušováním tradičních vazeb mezi lidmi, prostě prosazování různých pofiderních menšinových požadavků a vlastně absolutní ignorování potřeb té společenské většiny, které se většinou týkají socioekonomických otázek, nikoliv nějakých jako kulturních bitev, jaké obrazy se zakážou, jaký knížky se spálí a který weby se zavřou. Jo. A přijetí téhleté politiky, prostě toho takzvaného progresivního liberalismu, si myslím, že se ukázalo být naprosto zhoubné pro ČSSD. Já jsem ten proces prostě pozorovala velmi dlouho, patřila jsem těm, kteří prostě varovali před tím, aby ta strana to prostě nedělala, protože ona vlastně dneska cílí na voliče, kteří neexistují. Jo? To znamená, oni si vysnili nějaký svůj ideální typ voličů, kteří prostě mají ty správné proevropské liberální názory. Problém je v tom, že tenhle ten segment je v české společnosti zastoupen velmi málo a za druhé nikdy nebude volit prostě sociální demokracie, ale vždycky bude volit jiné strany, třeba Piráty a podobně. Jo. To znamená, ta míra té racionality, že prostě oslovujete lidi, kteří neexistují, je neuvěřitelná a tím pádem ani není překvapivé, že ta strana prostě je mimo poslaneckou sněmovnu a její vliv fatálně slábne. V tej vašej časti ste sa dotkli ešte jednej veľmi dôležitej veci a to je ľavicový populizmus, ale Roman ma chce tiež doplniť, tak potom záver zodpovedajte na obidve otázky. Ďakujem vopred veľmi pekne. Roman, nech sa páči. Myslím, že problém nebol iba v parlamentných voľbách, ale ten retardačný trend bol potvrdený aj v komunálkach, kde ľavica bola... Ja sa omlouvam, ale zase vás hrozne špatne slyším. Retardačný trend, čo sa týka ľavice, nebol potvrdený iba v parlamentných voľbách, ale bol teda ešte zvýraznený v komunálkach,
kde dokonca predseda ČSSD Šmarda vo vlastnom meste nešiel pod značkou sociálnej demokracie. A ak niekde nejakí pseudoravicoví zastupitelia prešli, tak zväčša nie vďaka, ale napriek značke alebo pod inou značkou. Ani vytiahnutie Šabatovej, samozrejme ten Dinsbírová predstava alebo aj Šmardovej, Šmardová predstava sociálnej demokracie je v podstate koniec. Existuje projekt Restart od Jozefa Skálu, ktorý sa teda hotoval kandidovať na prezidenta, nezískal dosť hlasov a teda nakoniec ani sa nedostal do verejného priestoru. Jediný nominálne ako tak ľavicový kandidát v prezidentských voľbách je šéf odborovej centrály, neviem si teraz spomenúť meno, Stribula, ktorý má okolo 2%, 2,5 do 3%, čiže je ako nulová šanca, že by sa vôbec dostal do druhého kola. V tomto zmysle ja vidím v českom priestore, nazvime to, nezávislých ľavicových intelektuálov, vidím tam nejaké diskusie na akademickej úrovni a na úrovni teda univerzít alebo vedeckých ústavov, ale nevidím žiadného relevantného nositeľa, politického nositeľa ľavicových myšlienok. Čiastočne možno voličov ľavice vychytal či už Áno alebo Okamura, teda SPD. Je vôbec šanca, že v nejakej dohľadnej dobe vznikne relevantná ľavicová strana, ktorá podchytí týchto voličov, alebo oni budú len takí akože čierni pasažieri práve u Anoistov, prípadne u SPD. Tam sa hovorí, že ČSSD vysalo Áno a SPD vlastne voličov KSČM. Áno, a musím říct, že jste nadstandardně informován o dění na české politické scéně. Je to skutečně tak. Hnutí Áno hodně přejalo voličů od částečně asi KSČM, ale hlavně od sociální demokracie, přestože to vůbec není levicové hnutí, je to prostě hnutí jednoho oligarchy a většina lidí v něm je navíc pravicově orientovaná, takže to je absurdní. Ale řekněme, že dokud prostě to hnutí Áno bude existovat, tak prostě bude blokovat do určité míry tu obnovu té levice. SPD, tam je to trošku zložitější, protože ta strana je hodně národně zaměřená. Je to jedna z mála stran, která u nás třeba volá po míru a po diplomatických jednáních mezi Ukrajinou a Ruskem. Ale asi bychom neřekli prostě, že je nominálně levicová. To bychom tam asi úplně jednoznačně nenašli. To znamená, ten levicový volič je skutečně bezprizorný. Voličov levice, tak jako Lepanová chytá voličov komunistov niekedy, tak ona vlastne komunistických voličov pritiahla. A to je přesně to, čím se vlastně jako by ty strany znechutily, no to je právě ten liberální progresivismus, že jo? To znamená, že oni prostě jdou za těmi hodnotami, které jsou jim podstatně bližší, řekněme prostě národně konzervativní, ale prostě rozhodně ne to, co převedl pan Šmarda, přesně jak jste uvedl prostě s kandidaturou paní Šabatové, tam se prostě ukázalo, že dokonce ani v Praze, která prostě řekněme jako relativně dost jako liberální, že tohle prostě ty lidi neoslovuje, já bych prostě řekla, že to odpuzuje. No, ale tam prostě ty hodnoty jsou víc než nějaká jako realistická analýza toho, ty lidé nejsou schopni ani ochotni. Prostě asi mají pocit, že zastávat ty správné hodnoty je rozhodně v politice víc, než vyhrát volby a potom s tím takzvaně nehnete. Já si myslím, že zejména tehdy, pokud hnutí Áno bude oslabeno, což by mohlo být oslabeno porážkou Andreje Babiše v prezidentské volbě, kterou považuji za dost pravděpodobnou, tak v takové situaci by tam potom byl prostor prostě pro nějaký nový nebo staronový levicový subjekt, možná spolupráci některých částí levice. Ono je potřeba si uvědomit, že ta poptávka společenská je obrovská, protože my jsme měli vlastně specifickou situaci u těch posledních voleb do poslanecké sněmovny. Nám propadl 1 milion hlasů. 1 milion hlasů propadl, to je absolutní rekord, ke kterému nikdy nedošlo. To znamená, ti lidé šli k volbám, volili, ale nemají svého zástupce v poslanecké sněmovně. No a 1 milion lidí, to už je opravdu jako velká společenská poptávka, která v tuhle chvíli tak nějak pospává. Možná se část z nich realizovala na některých těch demonstracích, které se odehrály, ale každopádně prostě ti lidé hledají, kdo je bude reprezentovat.
Jo. A já jsem tady trošku optimista a věřím, že v nějakém spíše střednědobém horizontu se podaří prostě vytvořit nový, asi nový levicový subjekt, protože sama znám tu situaci, zejména teda v sociální demokracii, a vím, že je tam spousta lidí, kteří jsou vrcholně nespokojeni s tím, kam pan Šmarda tu, respektive pan Šmarda nic nevede, pan Petříček, kam tu stranu vedou směrem k rozprodávání majetku a dalším věcem. Znamená, že ten prostor tady bude. Ale bude to vyžadovat jednu zásadní věc, a to je politická odvaha. Protože pokud ta levicová strana má uspět, tak prostě nesmí být progresivně liberální, protože na to z těch levicových voličů si nikdo není zvědavý a bude muset zastávat prostě spíše ty národně konzervativní hodnoty spolu s těmi levicověji orientovanou sociálně ekonomickou politikou. No, zdá se, že čas našej relácie se naplnil. Úplně jsme některé věci nedopovedali, ale možno na vysvetlenie. Ja mám každý druhý týždeň reláciu o českej a slovenskej politike spolu s Lukom Trikolora, väčšinou 3 a viac hodinovú, takže veľmi intenzívne to sledujem. A mimochodom, v SPD sú traja bývalí politici ČSSD, Foldyna, Bašta a Ivan David, čiže to je ako keby Bčko ČSSD, ale samozrejme to sú len také paradoxy, ktoré dneska vidíme. Zdá sa, že systém, alebo sme na začiatku dlhej cesty a verím, že nakoniec aj ľavicové hodnoty a ľavicové riešenia získajú šancu sa viacej presadiť či už v Čechách, na Slovensku, ale možno aj teda v globálnejšom kontexte. Ja vám veľmi pekne ďakujem za účasť v dnešnej relácii. Verím, že bude sledovaná, že to pomôže propagácii tohto zborníka. No a teším sa na prípadne ďalšie debaty, či už na pôde Slobodného vysielača, alebo na iných formátoch. Ja moc ďakujem za pozvání. Ja tiež veľmi pekne ďakujem pani docentke Ilonke Švihlikovej. Lúčim sa s vami, prajem vám pevné zdravie a takisto veľmi rád, pokiaľ budete mať čas a záujem, tak vás pozvem do relácie. Vážim si toho, ďakujem. Vysielací čas dnešnej relácie veľmi rýchlo uplynul, tak sa s vami zo štúdia Banská Bystrica Juh lúči moderátor a zvukár Miroslav Hazucha, ktorý vás touto reláciou sprevádzal. Vážené poslucháčky a poslucháči, budeme veľmi radi, ak nám zachováte nielen priazeň, ale ak nám aj napíšete vaše podnety a návrhy na zlepšenie relácie. Lebo bez spätnej väzby nebudeme vedieť relácie zlepšovať, za čo vám vopred veľmi pekne ďakujem. Do počutia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.